Zia. Czekaj, s Zia. S Tok. Ma Jarom. El kellene menni kütkereelem. Jó, múlva. Ez nincs nap szállom, múlva. Ez a pravé hrdina, vidíš? Já úplně umím řídit. No ale oni jsou praví hrdinové. You're not the real heroes. I'm the real hero. Jo, hraj nám to tak do hudby, no. Ten hr... Co je to? Ježi, já usrazil. Kurva. Kurva. Pravý hrdinové. Snipey, snipey. Střílej, střílej, tady ve vodě před náma. Kde? Ach jo. Tady ve vodě. Ty vole, to vůbec není pravý hrdina, down. Sejme to. Počkej, já ho ještě srazím, tak ne. Ano, jaké vodní ty války tady. To, to, to... Kurva, šok. Šok. Kurva, dostal jsem šok. Bacha, před náma. Ne, před náma. Ježiš. Kámo, dostal. Já si posledním ještě chvíli. Jestli mohu. Jak to vypadá? Jsi mu dal poslední pomazání. Spinkám. Spinkám v autě. Posledná, posledná pomazánka. Tu máš ten text, chytaj! Ty vole, on se rozpis. Kamu to bylo dobrý, normálně jsem tam srazil 10 000 lidí. 10 000 lidí, ano, tak ty si odkud došel, počúvaj. Ty vole, homlandra, úplně jsem se tkala. To jsou hore, kamo, mají low všetci. Kdo mi se vrál ten muž, pojď, přiznat. Já ho nemám. A já ho dostávám z toho domu. To mě nevadí, já hledám svůj nůž. No, tak kamo, ty hledáš svůj nožiček, který dáš kill možno. Jak kill, kámo? Kill a půl, bacha. Tam, tam dva. A půl. Ty kokos. Dura pilna. Let's go. Ide. Máš shield na zádech, koko. Počkej, já si musím kam. Tak to nefunguje. Ale halo, já jsem tady a je tu spoustu lidí. To mě jakoby nezajímá. Máš shield, ten pičo. No, máš tu typka tuto nalavo, no. Je tady spousta fakt, lidí, jo. Ale před sebou typka nevidíš. Za tebou, černá. Ale ty se tam nemůžu. Pravý hrdino. Dopíči. Víš co, já na vás se rukám, zachraňte se sami. Get off the fucking stage. Kámo, kolko má ten týpek hápečok do ryti? Zero. Ty budeš ryťovat tady jako? Dajte mi nějaké mediumky, já mám iba 14. No. I mean, come on, give it up, give it up. No, no, no. No, snipe, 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 snipe. Aaaa, aha. Jsi to pořešil. To pořešil, nejko. Právě. Kurva. Kamo, mám nula, pesný šilem. Tu je. No, easy. Jsem nejvíc zajebal třeba. No, ona byla dávno za ta poslední. Ještě tu. Aha. Prze preto to kámo, mám ten oný padak. Tu je typek kámo hore, mě zle, fakt si. Já tam hodím díkoj. Kam to už zase 10 hodin nezle. Tak ako. Myslím, to je jedno, ne? No, prečo pre tebe možno. My hrajem... Dokud neumře. Cože? to je můj job. To je můj tvář Starlight. Starlight, co jsi dělala? Starlight. Já vlastně nevím mluvit. Musíš se zeptat Homelandera. To vypadá na můj nůž. Je tam pravá chvíle, ty vole, tam vůbec nejsou pravý hrdinové v tom nouzi. No vidíš celá, jak jsi to pořešil. Tak asi nevíš, kam letí letadlo, vole.
Poče, oni kamo, ich tam je koľko v tom dome, do boha? No ale oni sú downnutí. Do boha? Jo, dva sú downnutí, to nevíš. Ale malé, čo tady sú? Tam ukreknutý no, sem, tak sem. Kamo, wow, poče, do chriči, čo robiť? Dvaja tam idú, jedno zostane vonku. Cez hranolku prebehli trvaja tipci, on si to nevšimol. Som zabil. Choďte ma rýchlo kúpiť. No. Môže rýchlo ma choďte kúpiť. Ne. No jo, kamaráde. Mrdám na to. Jo. Dej nám jednu reason, proč sme to měli dělat. No, pretože som vám dneska pomohol dať vín. No, jako. To by sme dali i tak, že? No jo, píte. Máte ještě někdo UAV? Teď jsem ho koupil. Jo, výborně. Ale jsou ti zmrdy. Jsou ve sturmě. Ty jsi dolítal. No tak já jsem dolítal. Downu ty. Thanks. Koľko ľudíček ešte, kámo? Tu boli. Jo, ja idu. Celá malé čo nám. Kundu na kundu. Ty vole, mistra fláru, kunda. Letí, downuty. Z tebe mi ten shield kokot. Bude mi ještě shield. To je Snoop Dogg. Dead. Nice. Jeden zostává, jeden. Ale tu to mohne, já nebyl. Easy. No vidíš, Ondřej, a ty si chcel odísť. Já. Starlight. Jo, no, vlastně. Jo, vlastně. Jo, Homelander zachraňuje den. No teda, domovní přistavači. Kamo, jak to všetci traja, prostě to je na topu, no. Na topu, no. Tak tohle je ve stylu, fakt. Homelander to přežil, jako vždy. No je. Ty jsi asistovala Hueymu. A byl tam i Čech v té hře dokonce. A vidíš to, tam len dva redeploye, kamaráde, to si to bol. Jsi bombový. Tam len dva redeploye, to je celou dobu si vybyl úplně zakepený.